Dobrý den, přátelé. Máme tu 9. května, což je podle gregoriánského kalendáře 129. den roku a protože jsme se ještě nepřehoupli do druhé poloviny roku, tak nám do jeho konce zbývá ještě 236 dní. Ku dnešnímu datu je v kalendáři uvedeno jméno Ctibor. Toto jméno dnes může znít mírně archaicky, také jeho význam může být pro mnohé poněkud zastaralý. Ovšem, který muž by se však neměl chovat čestně, zvláště když se dnes čest vytrácí rychleji, než mlhy v údolí pod náporem slunce. Ale muži jménem Ctibor to mají ve výjimku a podle významu svého jména také mají odvahu o svoji čest bojovat. Ctibor je ryze mužským křestním jménem s archaickou variantou v podobě jména Stibor. Jméno Ctibor se užívá i u našich slovenských sousedů. Ctibor, a jak jsem již před chvílí řekl archaicky také Stibor, je mužským křestním jménem slovanského původu. Vzniklo ve staroslovanštině složením dvou slov. První část jména pochází ze slovanského slova čest, druhá pak ze staroslovanského boriti s významem bojovat. Jméno Ctibor se tak vykládá jako bojovník za čest nebo český bojovník, ale také bojující za čest, etc., etc. Jméno Ctibor dostalo do výjimku 903 mužů a je tudíž na 430. místě, co se popularity týče. Pro zajímavost, Věkový průměr Ctiborů je 53 let a je nejoblíbenější v oblasti Ivančic. Teď se zrychleně přesuneme k malému historickému okénku. V roce 1346 papež Klement VI. povolil Karlu IV. založit klášter Emauzy, kde smí být v liturgii užíván slovanský jazyk. Roku 1873 došlo ke krachu na vídeňské burze – to obnášelo tyto důsledky. Krach na vídeňské burze spolu s americkou železniční krizí odstartovali do té doby největší ekonomickou recesi světa. Postiženy byly hlavně průmyslové a železniční společnosti, například v českých zemích došlo k propadu výroby surového železa o 65% a postiženo bylo též strojírenství. Krize odeznívá až za cirka 6 let, kolem roku 1879. Jedním ze známých fenoménů této krize byly i sebeverždy z krachovalých burzovních makléřů a dalších investorů, kteří přišli o veškerý majetek. V roce 1894 byla v Národním divadle v Praze uvedena premiéra hry bratří maštíků Mariša. Roku 1945 KH Frank spolu s rodinou a svítou nejbližších spolupracovníků opustil Prahu směrem na západ do amerického zajetí. V Canech však byla jeho autokolona zadržena a předána příslušníkům Petnovy armády. Franka nesoudil norimberský tribunál, ale po intervenci plukovníka Ečera byl vydán k potrestání do Československa, kam ho vrátili 7.8. No, a 9. května 1945 tankové jednotky Rudé armády dorazily do Prahy, ale k tomu se ještě vrátím. V roce 1948 byla podepsána ústava 9. května. Roku 1952 byla v Ostravě uvedena do provozu první trolejbusová linka. 9. května 1955 Antonín Zápotocký vyhlásil amnestii pro poúnorové emigranty. V roku 1958 na světové výstavě Expo 58 v Bruselu se uskutečnilo první představení Laterny Magiky. V roce 1959 v Praze zahájila činnost Laterna Magika převzatým představením Expo 58. A je tu rok 1960, to amnestie z tohoto roku ukončila etapu masových politických represí v Československu. Z věznic byly propuštěny tisíce politických vězňů, po amnestii byly uzavřeny například tábory BTS a vojna. 9. května roku 1973 zahájila Československá televize na druhém programu Pravidelné vysílání v barvě. První program začal vysílat barevně až o dva roky později. No a roku 1974 zahájilo provoz na trase C Pražské metro. A teď tu mám rok 2005. Oslavy konce druhé světové války v Evropě vyvrcholily vojenskou přehlídkou na Rudém náměstí v Moskvě. Slavnosti se spolu s ruským prezidentem Vladimírem Putinem zúčastnilo přes 50 hlav států, včetně amerického prezidenta George Bushe a německého kancléře Gerharda Schrödera. Přítomen byl i generální tajemník OSN Kofi Annan. Oslavy naopak bojkotovali představitelé Estonska a Litvy, kteří požadovali od Ruska omluvu za poválečnou okupaci. Oslavy v Moskvě byly i předmětem kritiky v otevřeném dopise skupiny politiků, vědců a aktivistů zveřejněném v britském listě Financial Times. Signatáři dopisu vyjádřili přesvědčení, že současné Rusko zrazuje principy, v jejich jménu bylo dosaženo vítězství nad nacismem v roku 1945. Dopis údajně podepsalo 75 osobností, mezi nimiž měl být i bývalý český prezident Václav Havel, ten však svůj podpis pod dopisem popřel, byť si ho obsahem vyjádřil sympatie. No, a podívejte se na to, kam to svět dopracoval od té doby. A ještě než dnešní monitor začne, se vrátím, jak jsem předeslal, k datu 9. 5. 1945. Nevím jak kdo, ale já za konec války považuji 9. květen 1945, neboť k tomuto datu dorazili do Prahy v časných ranních hodinách odslaného Veltrus a Mělníka tanky třetí gardové tankové armády generál plukovník karivalka. Tehdy také přijel do Prahy na Klárov první střední ruský tank T-34 85 s číslem I-24, který se tam spolu s I-23 a I-25 střetl se čtyřmi německými stíhači tanků Hetzer, přičemž zahynul velitel prvního tanku gardový poručík Ivan Grigorievič Gončarenko. Pakliže hlavní město mé vlasti bylo osvobozeno 9. května, o čem svědčí i tato bitva, pak musím, ať chci nebo nechci, ale já chci, považovat tento den za osvobození Československa. Ale vysvětlujte to přepisovačům dějin, kteří pořádají oslavy konce války v Plzni a přitom velebí Vlasovce, ačkoliv každý, kdo jen trochu zavadil o historii, ví, co byli zač. Navíc si dovolím konstatovat, Mělník byl osvobozen 10. května 1945, kdy kolem poledne vstoupili do města polští vojáci z druhého samostatného průzkumného praporu Majora Klimoviče, patřící do svazku polského prvního obrněného sboru. A ještě dodám, že poslední bitva druhé světové války v Evropě se odehrála ve Slivici u Milína na Příbramsku, 11. a 12. května 1945, tedy tři dny po německé kapitulaci. Německým vojákům velel generál jednotek SS Karl von Pickler Burghaus, který se odmítl vzdát rudé armádě. Za pozornost stojí, že letos poprvé se na demarkační čáře neobjevila vlajka země, která nesla největší tíhu bojů za osvobození od německého nacizmu v Evropě, Sovětského svazu. I ve světle toho, o čem jsem před chvílí mluvil, tedy o mělníku a slivici, to osobně považuji za nestydatost nejhrubšího zrna. Aniž bych chtěl nějak snižovat úctu k těm 116 americkým vojákům padlých při osvobozování asi 10% našeho území, tak si dovolím jen připomenout, že při osvobozování Československa padlo cirka 140 tisíc sovětských vojáků, přes 33 tisíc rumunských a znovu opakuj 116 američanů. Je poněkud odpudivé sledovat, jak se dnes přistupuje k tomuto tématu, jak se upravují a přepisují dějiny. Například Prahu osvobodili vlasovci a rudá armáda přijela do Prahy, až když už bylo po no to tedy fuj. Použiju terminologii o něch přepisovačů, pak musím konstatovat, že Plzeň nebyla osvobozena udatnou americkou armádou, neboť ta prostě věla do města, kde už převzala moc česká strana, která samozřejmě američany vítala. A bohužel je vítali i Němci, kterým se podařilo dostat do amerického zajetí, nepím bylo jasné, co by je čekalo, kdyby se za ta zvěrstva, co napáchali na území Sovětského svazu, ale nejen tam, byli zajati rudou armádou. Ostatně podívejte se na to, nad jakými válečnými zločinci po válce drželi američané ochranou ruku a plně využívali jejich znalostí nabitých odpudivým způsobem během války. Na závěr tedy za sebe konstatuji, že pro mě je konec druhé světové války dán nikoli v 8. květnem, ale květnem 9. Jen dodám, že dnes od deseti hodin moskevského času, to jest od devíti hodin našeho letního, proběhla na rudém náměstí v Moskvě tradiční vojenská přehlídka, která jako vždy byla perfektně připravena a jak jsem zaznamenal, proběhla bez jakýchkoliv rušivých incidentů, na které se tolik těšili různých civálkové z celého takzvaného demokratického světa, včetně našich kvazinovinářů a některých politiků ale to nestojí za komentování. A teď už se pomalu pustme do toho, co je poslání monitoru, tedy cesta naším, ale hlavně světovým mediálním prostorem. Na začátku dnešního monitoru se podíváme nejprve do Spojených států. Jméno Tucker Carlson asi nemusím představovat. Aféra okolo jeho odvolání v televizi Fox je dostatečně známá. Tak se ještě podívejme, co o tom napsal Breibart. Do sesazení Takera Carlsona se zapojilo představenstvo Foxu, včetně Pola Ryana a Mardoku. Na odvolání Takera Carlsona se údajně podílela osmičlená správní rada společnosti Fox Corporation, včetně pola Ryana a dvou členů rodiny Mardokových. Den před zahájením soudního procesu s Dominionem a před Carlsonovým odvoláním představenstvo společnosti Fox přeskoumalo dříve zveřejněné textové zprávy, které Carlson posílal svému producentovi, což způsobilo, že představenstvo zosnovalo plán najmout právní firmu, která by Carlsona vyšetřila, uvedli tak dva zdroje listu New York Times. Zůstává nejasné, jak je možné, že text unikl větší pozornosti, když právní tým Foxu o něm i o dalších urážlivých textech pana Carlsona věděl, uvedli Timesy. Pan Carlson na něj byl dokonce dotázán během výpovědi, jak tvrdí několik lidí, kteří četli neredigovaný přepis jeho výpovědi. Správní rada pravděpodobně čelila kontrole toho, jak postupovala v případě Dominionu během dalšího soudního řízení v Delaváru, které by mohlo zahrnout i Carlsonovi texty. Bývalý předseda sněmovny reprezentantů Paul Ryan, předseda společnosti Fox Corporation Rupert Murdoch a Mardokův syn Lachlan Murdoch jsou významnými členy správní rady společnosti Fox. Očekává se, že způsob, jakým vedení a správní rada společnosti Fox postupovali v měsících před plánovaným zahájením soudního procesu, bude předmětem žalob akcionářů podaných proti společnosti v Delaware, uvedli Timesy. Ačkoliv pořad pana Carlsona, tak Carlson Tonight, byl v žalobě Dominionu jen malým faktorem, jehož osobní texty přitahovaly mimořádnou pozornost. Krátce po urovnání žaloby společnosti Dominion byl Carlson odvolán. Zdroj z Fox News dělil severu Breitbart News, že po urovnání sporu došlo ve Foxu k důležité schůzce za účasti Mardokových a potenciálně i Paula Ryana, která vedla k odvolání Carlsona. Po urovnání sporu s Dominionem se v televizi zjevně konala schůzka, Nevím, jestli to byla schůzka představenstva nebo jen mardokových, ale někdo se rozhodl a řekl, že tihle dva jsou pro televizi největší hrozbou a nikoho neposlouchají, řekl zdroj Breibart News o Carlsonovi a Danu Bonginovi. Vyrovnání s Dominionem spolu s dalšími právními problémy změnilo pohled správní rady na Carlsona a nakonec vedlo k jeho odvolání. Mardokovi byli zděšeni, uvedli zdroje Breitbart News. A já jen dodám, ta poslední věta je zvláště výmluvná. Ve Spojených státech ještě zůstaneme. Pomůžou nám v tom reportéři online. Vyvlastnění soukromého majetku občanů pro veřejné účely bude možná nutné. Generální ředitel GP Morgan Chase Jamie Demon ve svém výročním dopise akcionářům uvedl, že vyvlastnění soukromého majetku bude možná nutné, aby vlády získaly prostředky pro boj se změnou klimatu. V pondělí 1. května tohoto roku došlo k největšímu bankovnímu úpadku v USA od roku 2008 poté, co zkrachovala banka First Republic – Což znamenalo zánik již třetí americké banky v tomto roce. Akcie First Republic Bank se nejdříve propadly o necelých 50 poté, co v prvním čtvrtletí roku 2023 vykázala banka výrazný pokles vkladů. Následně se v pátek 30. dubna hodnota akcí propadla až o 97 kvůli obavám z runu na banku nebo jejího úpadku. Vedení banky o jejím zdraví v té době mlčelo. GP Morgan Chase přebírá banku. Regulační orgány banku převzali ještě týden 1. května 2023 a GP Morgan Chase získala podstatnou většinu aktiv banky i zbývající vklady v hodnotě přibližně 92 miliard dolarů a převzala některé závazky banky First Republic Bank. Od FDIC, která zajišťuje pojištění vkladů. Pokračuje tak trend, kdy se malé a středně velké banky potýkají s likviditou a velké banky získávají vliv. Generální ředitel GP Morgan Chase Jamie Dimon ve svém vzkazu pro klienty First Republic Bank uvedl, že GP Morgan je odhodlána podporovat klienty First Republic a poskytovat jim i nadále výjimečné služby během tohoto přechodného období i po něm. Kdo je Jamie Dimon? Společnost GP Morgan Chase je lídem v oblasti finančních služeb již více než 200 let a její rozsáhlá síť na území USA zahrnuje více než 4700 kamenných poboček, a více než 15 000 bankomatů. Generální ředitel GP Morgan Chase, Jamie Dimon, je členem Světového ekonomického fóra a ve svém výročním dopise akcionářům ze dne 4. dubna tohoto roku uvedl, že vlády, podniky a nevládní organizace možná budou muset využít emitent domén, aby získali dostatečně rychle odpovídající investice pro iniciativy v oblasti rozvodných sítí, solární energie, větrné energie a plynovodů. Vyvlastnění soukromého majetku pro veřejné účely Eminent domen je právní termín, který popisuje situaci, kdy vláda využívá své pravomoci k vyvlastnění soukromého majetku pro veřejné účely pokud poskytne soukromým vlastníkům náležitou náhradu. Podle Dimona lze tato drastická opatření použít, protože je času málo. Čas pro opatření k odvrácení nejnákladnějších dopadů globální změny klimatu se uzavírá, sděluje a popisuje své obavy, že probíhající válka na Ukrajině narušuje obchodní vztahy v Evropě a Ázii a nově definuje způsob, jakým země a společnosti plánují energetickou bezpečnost. Potřeba zajistit cenově dostupnou a spolehlivou energii pro dnešek, stejně jako provést nezbytné investice do dekarbonizace pro zítřek, zdůrazňuje neoddělitelné vazby mezi hospodářským růstem, energetickou bezpečností a změnou klimatu. Musíme udělat více a musíme tak učinit okamžitě, dodává Dímon ve svém dopise. A teď jdeme do Evropy. Je tu Christianitas SK. EU chce svým členům vnutit svou zahraniční politiku bez práva VETA. Malé státy skončily. Věří ještě někdo v suverenitu? Děti, dohánějte to, vyučování právě začíná. Hrana mnohost je u konce. Malé a chudé země už v EU nikdo nepotřebuje tedy ne pokud jde o rozhodování. Kvůli daním a sociálně inženýrským experimentům je samozřejmě stále potřeba. Členství východoevropských států v EU stále více připomíná postavu narkomana, který si už nepamatuje, co mu jeho první dealer slíbil, když si poprvé šlehnul. To už je dávno. Závislost je realitou a prohlubuje se s každou další dávkou. Cesta zpět by byla tak bolestivá, že závislý nemá sílu na ni ani pomyslet, natož ji uskutečnit. Nemá už nic svého, ztratil rodinu, minulost i budoucnost. A když se začne bouřit, dílen mu dávku odepře a on se zblázní. Když poslechne, dávku dostane. Volba je tedy jasná: poslechne. Aby tato poslušnost proběhla co nejhladčeji, Rozhodli se páni v Unii trochu omezit právo veta členských států, které bylo v počátcích Unie vystaveno ve výkladní skříni demokracie, jako zářný příklad citlivosti a porozumění, s jakým nejlepší politický projekt všech dob EU zachází i se svými nejmenšími členy. Stačilo například, aby Lucembursko řeklo ne a jednání muselo začít znovu. Všichni si byli rovni, malí i velcí. Jaký to uklidňující sen. Jenže právě tohle brzdí revoluci a co by to bylo za revoluci, která je brzděna? Revoluce má přece sválat a hnát se kupředu a nesešourat někde vzadu s relikviemi dějin. Proto stejně jako nový pokrokový francouzský parlament během revoluce zrušil všechny ostatní místní parlamenty ve francouzském království, protože jen bránili přijímání nových zákonů a daní, tak se bruselský revoluční moloch rozhodl věci trochu urychlit. Vždyť kdo by si dnes vzpomněl, že ve francouzském království existovalo 12 parlamentů a král nemohl vydávat nové daně, dokud je všech 12 neschválilo. Tehdy byl jen jeden centralizovaný, progresivní, chytrý a rychlý. Rychlý a chytrý jako gilotina. Neotálejte, vytáhněte svá písma. Jak tomu bylo ve sladké Francii, tak tomu bude i ve sladké Unii. Nejprve Evropská komise začala volat po zrušení práva VETA v daňových otázkách v roce 2019. Pochopila, stejně jako francouzští revolucionáři, že ekonomické čarování s potištěnými papírky jde lépe, když se na všem dohodne kvalifikovaná většina silnějších a bohatších, kteří to s těmi slabšími stejně vždycky myslí dobře a kteří jsou konec konců kvalifikovaní. Jinak by přece nemohli vytvořit kvalifikovanou většinu, že? Zřejmě s ohledem na všechny tyto skutečnosti přišlo ve čtvrtek 4. května devět členských států EU s podnětným návrhem na reformu rozhodování o společné zahraniční a obrané politice v Evropské unii. Iniciativu předložila tzv. skupina přátel Belgie, Finsko, Francie, Itálie, Lucembursko, Německo, Nizozemsko, Slovinsko a Španělsko. Tedy bohatý západ EU se svým vzorovým mopslíkem z východu Slovinskem. Mimochodem je pozbudivé vědět, že v EU existuje skupina přátel, která nezahrnuje nešťastníky z východu, a která co do počtu obyvatel, samozřejmě včetně migrantů, může východ EU snadno přehlasovat. Motiv reformy je jasný. Rozhodování kvalifikovanou většinou může urychlit procesy společných postupů Unie. A když je urychluje, znamená to, že je někdo zpomaluje. Nebo je dokonce sabotuje. Čím? Zneužívání práva VETA ve prospěch svých národních zájmů No a když jde o dobro pokroku a unie, což jsou v podstatě synonyma, musí jít národní zájmy stranou. To znamená, že se zabije několik much jednou ranou. Sjednocení se posílí, národní zájmy se potlačí a východním despotům se ukáže, kde je jejich místo. Jak kdysi řekl Jacques Chirac našemu protohegemonovi Zurindovi, který si zřejmě v předvolebním záchvatu hrál na suverénního slovenského kohouta. Propásli si dobrou příležitost být sticha. A tak se to stalo. Nuže no, i nyní příležitost dostaneme a nejen my. Mimochodem, co by na toto potlačování národních zájmů řekl čerstvě vylíhnutý nacionalista Martin Šimečka a jeho čerství vlasteneční soudruzy liberálního ražení Arpá Čoltés, Ján Benčík, Jaroslav Nať, Rastislav Káčer a Spol. Jistě by jako fanatičtí milovníci národa byli proti tomu, aby někdo zkracoval jeho suverenitu, že? Všichni do třídy, venku je steklý pes. O tom, že půjde o pomalé škrtání malých neposlušných z východu svědčí i otevřené přiznání Bruselu, jak nám bez jakýchkoliv pluralitních úvah a skrupulí sděluje portál Euractiv.sk. Cílem je také zabránit aktivitám zemí jako je Maďarsko, které často blokují společný postup Unie kvůli vlastnímu vnitropolitickému prospěchu nebo z jakéhokoliv jiného důvodu. A jsme doma. O nervozitě způsobené neefektivitou a pomalostí rozhodování, tedy v překladu tím, že některé státy, například Maďarsko, sledují své národní zájmy a nechtějí plně akceptovat bruselský model zahraniční politiky, Dokládá arrogantní a historické vystoupení Guy Verhofštáta v Evropském parlamentu při interpelacích na českého premiéra Fialu, který seděl pokorně jako křížene školáka a zmoklé slepice a poslouchal zuřivé nadávky pana inspektora za pomalost přijímání protiruských sankcí. Válka na Ukrajině, stejně jako předtím velká pandemie, je dobrou záminkou k prosazování větší centralizace v EU, k omezování místních pravomocí a k potlačování konzervativního disentu. Válka na Ukrajině je konec konců také zástěrkou pro propagátory reform. Podle nich je cílem urychlit rozhodování, zejména v souvislosti s ruskou válkou na Ukrajině a rostoucím počtem mezinárodních výzev kterým EU čelí. A jak to bude fungovat? Jistě lépe, samozřejmě, ale proces bude následující. Nová, kvalitativně vyšší úroveň euromyšlení a eurorozhodování, kvalifikovaná většina, znamená kladné stanovisko 15 ze 27 členských států EU. Ale pozor, jsou tu i vylepšení. Zároveň musí těchto 15 států reprezentovat více než 65 z přibližně 450 milionů obyvatel Unie. To znamená, že kdyby se malé státy dali dohromady a horko těžko se doplací ke kýžené 15, se zjistí, že sice splňují první podmínku kvalifikované většiny, ale nesplňují druhou 65 Tomu se říká dobře odvedená práce nejlidnatnější země Německo a Francie, tak spolu se svými přisluhovači převálcují všechny odpůrce a prosadí své zájmy jako zájmy Unie, což nakonec jen potvrdí trapně zamaskovanou skutečnost, komu vlastně celá Unie prospěla a kdo ji potřeboval. Vyjdeš ze školy a budeš psát stokrát. Nebudu plivat na soudržku učitelku. Euroskeptičtí optimisté možná stále počítají s tím, že jednání o změnách v rozhodování mohou skutečně začít, pokud s nimi souhlasí prostá většina 14 ze 27 členských států, ale jakákoliv výsledná dohoda vyžaduje jednomyslný souhlas nebo ratifikaci všech 27 zemí. V některých zemích by se dokonce muselo konat referendum. Olalo, tato referenda a souhlasy známe až do úplného vítězství, stále dokola a dokola a dokola. Navíc, co když dojde k další katastrofě, další pandemii nebo další válce? Kdo by pak ještě volal po nějakém referendu? To už by nebylo trucování, to by byla přímo zrada. Nevím, čím se ještě chtějí někteří občané hovořící o suverenitě utěšovat. Je více než zřejmé, že všichni vlivní a rozhodující politici jsou dokonale provázáni s euroobčanstvím a euronadějí. Ukolébávají nás řečmi o suverenitě, když jsou v opozici, a přitím nikdy nezapomenou vyznat svou euroatlantickou lojalitu, která suverenitu vylučuje. Logika vývoje je neúprosná a varování, která někteří odpůrci euroústavy hlásali již v 50. a 60. letech minulého století, v době euronevinnosti, kdy byla politickou fikcí, se naplňují. Bez práva VETA se zřejmě země jako Slovensko, Česká republika, Maďarsko, Bulharsko a Rumunsko stanou jen nepohodlnými statisty a sekretářkami, narkomany, kteří ochotně čekají na svou dávku. Nejenže už nebudou o ničem rozhodovat, ani o své kultuře, ani o svém rozpočtu, ani o své obraně či zahraniční politice, ale budou také platit do centrální kasy, mít stále nižší životní úroveň, konzumovat osvědčující papáníčka na způsob ukrajinské mouky a zároveň budou pod neustálým tlakem vyděračských gangstrů obchodníků z Bruselu, kteří jim v případě neposlušnosti okamžitě odříznou dávky. Je však třeba dodat, že se nejedná o okliku a slepou uličku v eurorozvoji. Neustálé tajnost kaření jeho zakladatelů v minulém století a řeči o nutnosti postupovat opatrně, aby nedošlo k proplachu národů, jsou dostatečným podnětem k zamyšlení pro ty, kteří stále věří v možnost spojení EU a suverenity. S ničím takovým se totiž od počátku nepočítalo. Buď bude EU a žádná suverenita, nebo bude suverenita a žádná EU. Tertium non datur. Zákon o vyloučení třetího. Teď jsou tu VIP noviny a Martin Kirchner. V České republice se naplňuje další fáze Velkého resetu. Vyvlastňování nemovitostí. Po celé České republice lidé hlásí, že musí doplácet i 100 000 korun za elektřinu a vytápění. Energetické společnosti říkají, že vám ochotně sestaví splátkový kalendář, abyste dlužnou částku mohli uhradit po částech. To však není řešení, pokud se situace bude opakovat další rok. Nakonec lidem nezbude nic jiného, než své nemovitosti prodat pod cenou. Protože vlastnění nemovitosti se stává dluhem. Co se to vlastně děje, ptají se lidé? I jsou případy, kdy energetické společnosti chtějí zaplatit po svých klientech doplatek ve výši 50 000 korun, jako se to stalo jedné 80-leté paní. Když si starší paní nechala nedoplatek ověřit a spočítat, tak jí nakonec ještě vraceli 1900 korun. Případ byl medializován, takže společnost ustoupila. V mnoha případech, i když podáte reklamaci, tak musíte zaplatit v termínu, jinak vás odpojí od energií. Energetické společnosti testují, jestli se klient nechá napálit, a když se klient brání, tak tato společnost řekne: Sorry, jako udělali jsme chybu. Zajímavé je, že se tyto chyby dějí deseti tisícům lidí po celé České republice. Zhruba 150 občanů, kteří dostali nedoplatek až do výše 70 tisíc korun, se proto v Lubech rozhodlo sepsat petici a společně vyúčtování reklamovali. Stejná situace je ve Slaném, kde lidé musí doplácet 10 tisíce korun za teplo. Protestující lidé před radnicí správně prohlásili, je to monopol, nechceme se nechat vykořisťovat. V reakci na to, že zakázku dostal pouze jeden dodavatel tepla, město nabídlo jako pomoc obyvatelům bez úročné půjčky. Známý je i případ pana Jeřího, po kterém chtěla energetická společnost ČES doplatit 182 000 korun. Poté, co se pan Jiří obrátil na energetickou dluhovou poradnu, tak mu společnost snížila nedoplatek na 24 000 korun. Ten stav nám vypočítali odhadem. Nevím, jestli proběhla nějaká detailní kontrola toho stavu elektroměru. Nikdo nás neinformoval, že někdo přijde, řekl pan Ježí. Chápete to. Energetické společnosti si určují odhadem, jaký nedoplatek vám napaří. Velký reset a vyvlastňování nemovitostí. Pravděpodobně už jste slyšeli hlášku Klause Švába ze Světového ekonomického fóra, který řekl, nebudete nic vlastnit a budete šťastní. Globalisté tohle myslí vážně a přešli do další fáze, kdy skrze vysoké ceny energií, daní a poplatků donutí lidi, aby prodali své nemovitosti. Jak jsme si na příkladech uvedli, tak tento ekonomický útok na lidi se děje převážně ve vesnicích a v menších městech. Cílem je vystěhovat lidi do velkých měst, aby globalisté mohli zavést svou agendu 15-minutových měst, Což podle europoslankyně Christýny Andersenové není nic jiného, než zájem elit ovládnout lidstvo a zavřít jej do digitálního vězení. To, čemu v současné době dochází, je celkem nenápadné. Nejsou vyhlašovány lockdowny, nouzové stavy a jiná opatření bránící občanským svobodám. Zatím, protože už plánují další pandemii. Situace se dotýká pár uzavřených venkovních oblastí na území České republiky. Proces vyvlastňování je postupný, protože kdybyste to aplikovali na celé obyvatelstvo naráz, tak by se vzbouřilo. Globalisté proto plánují vyvlastňovat nemovitosti postupně, aby nahnali obyvatelstvo do velkých měst, kde náklady na život budou záměrně přijatelnější. Samozřejmě se bude tvrdit, že když lidé využívají elektřinu hromadně, tak je to levnější a ekologičtější, než když vlastníte nemovitost na venkově. Po falešné COVID-pandemii, což nebylo nic jiného než psychologická operace, která měla za cíl donutit lidi k poslušnosti a finančně zrujnovat, dochází k další fázi Velkého resetu. Tato fáze bude trvat do roku 2030. Kdy bude naplněna Agenda 2030? David Ike odkrývá podstatu této agendy. Bot 11. této agendy oficiálně prohlašuje: Zajistit, aby města a lidská osídlení byla inkluzivní, bezpečná, odolná a udržitelná. Ike říká, že to ve skutečnosti znamená schromáždit lidi mimo půdu, zavřít je do hustě osídlených vězeňských kempů které jsou zabezpečeny nepřetržitým kamerovým dozorem. Lidé teď čelí dvěma možnostem. Za prvé, buď se budou dál zadlužovat a najdou si třetí práci a budou doufat, že ceny za vlastní bydlení nějak utáhnou. Za druhé, prodají nemovitost pod cenou a přestěhují se do měst, kde ceny za bydlení budou v uvozovkách přijatelné. Pokud jste někdy hráli hru Monopoly, tak víte, že v této hře může vyhrát pouze jedna figurka. Ta, když získá finanční převahu, tak začíná vybírat poplatky od jiných figurek za vstup na její území, až nakonec ostatní figurky finančně zrujnuje a ekonomicky ovládne všechno. Lidé si neuvědomují, že globalisté díky bankovním, energetickým, plinárenským a vodárenským společnostem ovládli všechna políčka. Pokud si tedy myslíte, že vlastníte nemovitost, tak oficiálně možná ano, ale měli byste se ptát: komu všemu musíte měsíčně platit za služby, v uvozovkách služby, abyste mohli bydlet a neskončili v exekuci s údajným dluhem, který si může jakákoliv z těchto společností vymyslet. Závěrem: Ve Velké Británii se rozhodli, že nebudou platit lichvářské poplatky za elektřinu. A vyhlásili stávku s názvem Don't Pay United Kingdom. Do projektu se přihlásilo desetitisíce lidí. Otázkou je, jestli pak tyto energetické společnosti nepošlou exekutory na neplatiče, i když podle informací to ve Velké Británii není až tak jednoduché jako u nás. Když už strana pro Jindřicha Reichla říká, že každý člověk má mít právo na život offline, jeho reakce na datové schránky, tak já říkám, že každý člověk by měl mít také právo na život mimo finanční systém. To znamená, že když se například někdo rozhodne pro alternativní život bez peněz, tak systém po něm nemůže chtít jakékoliv povinné poplatky, daně, pojištění a platby za služby, do kterých se nepřihlásil. To by totiž znamenalo, že by daná osoba byla finančním otrokem nějakého subjektu, což je samo o sobě trestné. Také bychom měli podat celonárodní žalobu na politiky, kteří nám nezajistili důstojný život, okradli nás a uvehli nás do otroctví, kdy jako nástroj k tomu použili lichvářský finanční systém. Otroctví je trestné podle mezinárodního práva listiny základních práv a svobod, která říká, že nikdo nesmí být držen v otroctví nebo nevolnictví. Od nikoho se nesmí vyžadovat, aby vykonával nucené nebo povinné práce. Obchod s lidmi je zakázán. Pokud tedy musíte chodit každý den do práce, abyste zaplatili složenky nadnárodním korporacím, jinak ovše přijdete, pak jste otrokem a naplnila se skutková podstata trestného činu. Obchod s lidmi, s vámi, byl proveden prodejem vašeho rodného listu korporaci The Czech Republic LTD. Naše ústava o otroctví říká, spáchá někdo takový čin ve spojení s organizovanou skupinou působící ve více státech, hrozí mu 8 až 15 let vězení. Víme, že naši politici nejsou nic jiného než loutky nadnárodních korporací, které po celém světě zavádí agendu 2030 z velkého resetu. Ptám se, jak dlouho se ještě necháme finanční mafii zotročovat a kdy se konečně jako národ zvedneme a postavíme se za naše práva. Vyšla již spousta článků o tom, jak se nás snaží o všechno okrást a jak světové ekonomické fórum se tím ani netají. Je na čase změnit tento systém od základu, protože jinak přijdeme o všechno a skončíme jako ti bezdomovci v Kalifornii, kteří nedokázali utáhnout roční daň z nemovitosti ve výši 8 tisíc dolarů. Na řadě je Kverulant. Trafiky rozežraných politiků První díl – Vojenská zdravotní pojišťovna Querulan zmapoval, kdo sedí ve správních a dozorčích radách zdravotních pojišťoven. Jsou plné rozežaných politiků a vysokých státních úředníků. V prvním ze tří dílů se věnuje Vojenské zdravotní pojišťovně. Odměna tam činí v průměru 28 000 korun měsíčně za jeden či dva dny práce. Mezi statutáry pojišťovny nalezl i generálporučíka Berouna, který vedle toho ještě zvládne řídit vojenskou rozvědku. Od roku 1993 na území České republiky působilo celkem 29 zdravotních pojišťoven. Tento počet se postupem času zredukoval na současných sedm. Všeobecná zdravotní pojišťovna, vojenská zdravotní pojišťovna, Česká průmyslová zdravotní pojišťovna, oborová zdravotní pojišťovna zaměstnanců bank, pojišťoven a stavebnictví, zaměstnanecká pojišťovna Škoda, zdravotní pojišťovna Ministerstva vnitra a RBP zdravotní pojišťovna. Všechny hospodaří s veřejnými penězi z povinného zdravotního pojištění občanů. Celková výše vybraného pojištění. Překonala už v roce 2021 částku 400 miliard korun. Všem pojišťovnám položil Kverulant dotaz dle zákona, aby zjistil, kdo sedí v jejich statutárních orgánech, jak často chodí na jednání a kolik za to bere. Zjistil přitom, že většina statutárních orgánů pojišťoven je prolezlá rozežanými politiky a vysokými státními úředníky, kteří vedle toho ještě stihnou zastávat mnohé další dobře placené posty. Tito lidé berou v pojišťovnách desítky tisíc měsíčně za jeden či dva dny práce. Existuje však čestná výjimka, tou je zaměstnanecká pojišťovna Škoda na členům správní a dozorčí rady neposkytuje žádné peněžité plnění ani odměny. Oborová zdravotní pojišťovna zaměstnanců bank neposkytla Kverulantovi informace tak, jak jí to ukládá zákon, podal tedy proti tomu stížnost. Kverulant se ve svém seriálu soustředil na tři zdravotní pojišťovny. Vojenská zdravotní pojišťovna, zdravotní pojišťovna ministerstva vnitra a Všeobecná zdravotní pojišťovna. Vojenská zdravotní pojišťovna má 15 členů správní radu a 9 členů dozorčí radu. Tím však výčet placených funkcí nekončí. V rozhodčím orgánu pojišťovny zasedá 10 lidí a výbor pro audit má 3 členy. Práce ve statutárních orgánech, ba i v rozhodčím orgánu či výboru pro audit, rozhodně není časově náročná. Všechny tyto orgány se scházejí přibližně šestkrát do roka. Průměrně si člen správní či dozorčí rady přijde na 168 tisíc korun ročně. To je 28 tisíc měsíčně za jeden či dva dny práce. Jde však jen o průměr, někdo si vydělá mnohem více. Tak třeba takový brigádní generál Mudr Zoltán Bubeník si v pojišťovně od roku 2017 do roku 2022 přišel na 2 miliony korun. To je ročně v průměru 340 tisíc korun. Při šesti zasedáních do roka to vychází na 57 tisíc za jeden den práce. Šikovný brigádní generál dělal ve vojenské zdravotní pojišťovně nejprve místo předsedu správní rady a pak i jejího předsedu. A nedosti na tom, generál Bubeník k tomu ještě stíhá dělat ředitele sekce vojenského zdravotnictví na ministerstvu obrany. Velitel teritoriálních sil. K pěkným penězům za pár dnů práce si ale můžete pomoci i jako řadový člen. Receptem je kumulace funkcí. Štábní plukovník Ing Antonin Genser je členem dozorčí rady, ale i členem rozhodčího orgánu. Tyhle dvě práce mu od roku 2017 do roku 2022 vynesly skoro 1,5 milionu korun. Přibližně v průměru čtvrt milionu ročně za cirka 14 dnů a pan plukovník k tomu ještě dokáže být velitelem teritoriálních syn a to zní hrdě, ať už to znamená cokoliv. Ředitel vojenské rozvědky Vojenská pojišťovna je vůbec plná báječně schopných lidí. Řekli byste možná, že řídit vojenskou rozvědku je práce na více než plný úvazek, a což teprve, když za humny zuří válka, na jejímž výsledku nám opravdu velmi záleží. Omyl ředitel vojenského spravodajství generál poručík Ink Jan Beroun stíhá řídit rozvědku a ještě být i členem správní rady vojenské zdravotní pojišťovny. Dostal za rok 2021 a 2022 celkem 334 tisíc korun a jeho účast na jednáních v pojišťovně nebyla špatná. Krásných 74%. Vojenská zdravotní pojišťovna mu za to odměny trochu zkrátila, ale 19 000 za den práce není špatný výsledek. Best in COVID Skvělý výkon ředitele vojenské rozvědky, který mimo službu vlasti dokáže ještě pomoci státu s řízením pojišťovny, však není ojedinělý. O sebeobětování jistě může vyprávět i plukovník ve výslužbě Roman Primula. Pravda, Souběh jeho funkcí netrval dlouho, ale i tak si ocenění jistě zaslouží. Dokázal zajišťovat České republice respektovanou pozici Best in COVID jako minister zdravotnictví, ale stihl být i členem dozorční rady vojenské zdravotní pojišťovny v letech 2018, 19 A, 20. a to ještě není všechno. Pan Primula navíc dokázal být členem další dozorčí rady pro špikované rozežranými politiky a vysokými státními úředníky. Od února 2018 do půlky října 2020 byl i ve zdravotní pojišťově ministerstva vnitra. Dohromady si v obou pojišťovnách vydělal téměř 420 tisíc korun a to není špatný výdělek za celkem přibližně 22 pracovních dnů. Kompletní přehled odměn pro členy správní a dozorčí rady Vojenské zdravotní pojišťovny od roku 2016 do roku 2022 lze najít v přiloženém odkazu. Buďte v obraze. V dalším dílu seriálu Trafiky rozežaných politiků se Kverulan bude věnovat zdravotní pojišťovně ministerstva vnitra. Pak přijde na řadu Všeobecná zdravotní pojišťovna plná poslanců. Jdeme dál. Defence a Pako. Jsem Chci mír a jsem na to hrdý. Ruské tanky se nikdy nedostanou do Prahy, protože zcela evidentně nesplňují normu Euro 6. I tak dnes uvažují lidé, kteří vůbec netuší, co je to válka. Já sice také ne, ale mý rodiče a prarodiče mi o ní vyprávěli. Nedávno jsem zjistil, že někteří kabinetní válečníci lidem vyjadřujícím nesouhlas s dodáváním zbraní na Ukrajinu či přímo volajícím pomíru začali říkat posměšně chci mírové. Na oplátku jim tedy já říkám chci válkové. Benzínem se nemá hasit ohniště, teď už je to jedno, ale pro příště, říká v jedné ze svých básní Karel Plíhal. Tato metafora je víc než příznačná budeme-li do ohně konfliktu vozit další a další zbraně, nejspíš nebude uhašen a skončí až tehdy, až nezbude jediný Ukrajinec. I kdyby totiž na jednoho padlého Ukrajince připadl jeden padlý Rus, primitivní matematikou s ohledem na počet obyvatel dojdeme k závěru, že dřív dojdou Ukrajinci. Otázka jako vždy zní, ký bono. Nějak mi z toho nevychází ani obyčejný Rus, ani Ukrajinec. Prostě tisíc kilometrů od Prahy zbytečně umírají mladí kluci a zbrojařské firmy si mnou ruce nad nebývalými zisky, které de facto začínají financovat i naši důchodci. Chci válkové mají dost naivní představu, že válka s Ruskem je takový hokejový zápas 60 minut 5 na 5, rozhodčí a spousta diváků. Skutečnost je poněkud jiná. Počet hráčů se nasazuje dle možností a nedívá se nikdo na tož nějaký rozočí. Konec zápasu určuje vítěz. A zvítězí ten, kdo udělá větší sviňárnu a má víc funkčních kvérů a lidí. Dalším naivním argumentem je pak naprosto neekologická ruská vojenská technika, jak je uvedeno v úvodu článku. Ale rusové se jezdit nemusí, Stačí tři dobře mířené kinžály s adresami rozvoden u našich největších elektráren a je vymalováno. Paradoxně chudí Ukrajinci na tom bez elektřiny nejsou tak zle, protože na ní nejsou tolik závislí. Ale naši kavárenčtí bojovníci se po vybití mobilu stávají zcela neschopnými koupit si třeba jen blbý kafe, páč hotovost v kapse je pod jejich technologickou úroveň. Dost na tom, že bez proudu si v supermarketu stejně nic nekoupíme, protože nepojedou kasy. Dalším charakteristickým znakem chci válku je jejich fyziognomie. Prakticky vždy jde o naprosté chcípáky, kterým by výstřel z pistole zlomil zápěstí, nemluvě o nějakém větším kvěru s pažbou. Tito lidé se nikdy nezabývali žádným sportem, natož bojovým uměním, pomineme-li dobíhání MHD či předbíhání ve frontě. Typickým příkladem chci válka je jeden pražský funkcionář, který trpí hypertrofovaným komplexem syna úspěšného otce a svou kariéru ve virtuálním světě založil na slovním průjmu a urážkách za hranou zákona. Přitom je zcela evidentní, že ten chudáček by ani neudržel kvér a chcípl by hned první den na absták, nicméně výzvy k vraždění, násilí a svrhávání bomb mu nedělají problém. Ale zabít člověka není jen tak. Pamatuji si, jak jsem jako asi dvanáctiletý zahnal se vzduchovkou malého zajíce do kouta. Neměl kam utéct, jen se na mě ustrašeně díval. Zamířil jsem, ale to bylo všechno. Vystřelit jsem nedokázal, už jsem nikdy od té doby na živou bytost nezamířil. A nějak si nedovedu představit, že bych měl zastřelit chlapa. Legalizované vraždění nazývané eufemisticky válka je věc, kterou nelze zažít a už vůbec netoužím potom, aby zažili mý blízcí. Můj děda, který prožil krizi 30. let a jako dospělý válku, mi vyprávěl o definici hladu. Ne toho hladu, co známe, když nestihneme oběd. Ale takový hlad, kdy už jste dva dny nejedli a vůbec nevíte, kdy se k jídlu dostanete. A když k tomu přidáte nebezpečí, že při cestě za kusem žvance můžete slíznout kulku, není to nic, po čem bych toužil. Ale mnozí, kteří si válku představují jako počítačovou hru, mají ideu, že se prostě zmáčkne reset a dáme si druhý pokus. Ale na ten už nedojde, protože s projektilem v lepce už je to jen definitivní game over. Doporučuji tedy všem chci válkům, aby si to jeli na Donbas vyzkoušet osobně a nás do toho netáhli. Jinak si budu myslet, že jsou to sráči, kteří se nás snaží poslat na smrt a sami na tom ještě vydělají. Je tu dnešní poslední příspěvek a ten je od Jindřicha Kulhavého. Státní svátek 8. května. Dnešní oslava státního svátku, kterou si připomínáme porážku nacismu v Evropě a vítězství spojenců nad fašistickým Německem, je možná na pár let posledním 8. květnem, kdy jej budeme vnímat jako svátek. Tedy alespoň veřejně. Naštěstí už jsme zaznamenali hlasy o tom, že někteří zaměstnavatelé budou i v příštích letech v tento den dávat svým zaměstnancům volno bez ohledu na názor pro ukrajinské a protiruské pětikoaliční vlády, ignorující současnou realitu s nacizmem na Ukrajině. Náš vděk za vyhnání německých vojsk patří každému, kdo se na porážce nacistů podílel bez ohledu na jeho národnost. Naopak je třeba odsoudit každého, kdo s nacisty kolaboroval a spolupracoval, opět bez respektu k zemi, ze které pocházel. Ne každý Němec byl naším nepřítelem, zároveň i mezi Židy, Rusy či Ukrajinci existovalo plno takových, kterým byli nacisté, druhy a přáteli. Vlasovci a banderovci jsou asi nejznámějšími organizovanými skupinami podporující německou invazi. Bohužel na Ukrajině se tradice jdoucí z banderovců udržuje doteď a řada Ukrajinců se k ní veřejně hlásí. I proto je jedním z cílů ruské speciální vojenské operace opětovná denacifikace této kdysi Sovětské republiky. Bohužel pěti koalice vnímá konec druhé světové války pouze jako vítězství Američanů nad Hitlerem a v případě Rusů jako počátek socialismu u nás. Ono to zdaleka tak není. Ještě tři roky se Československo mohlo vrátit k významu, které mělo před druhou světovou válkou. Bohužel lidé podlehli iluze představované Klementem Gottwaldem a stali jsme se součástí sovětského bloku. 50. léta nebyla ničím, čím bychom se mohli vytahovat. Rok 1968 znamenal jistou naději a zvací dopis ji zhatil. Další historii známe, a je jisté, že byť jsme technologicky za vyspělým západem pokulhávali, byli jsme plně soběstační ve většině ekonomických směrů. O to se nám po roce 1989 může jen zdát. A ani s tou svobodou už to není nijak růžové. Rusko od dob Sovětského svazu prošlo dlouhým vývojem, jehož výsledkem je opětovný návrat mezi velmoce. Putin stabilizoval ekonomiku, dokázal se vymanit z dopadů nesmyslných sankcí a přesměroval ruské nerostné bohatství přes nové zákazníky. Pustil se do likvidace petrodolaru a vstupem na ukrajinský východ dal jasně najevo, že roztahování Američanů v blízkosti Moskvy má dost. Vrátil důležitost zbrojnímu průmyslu a byl u vývoje nových účinných zbraní. Díky zbližování s Čínou zalepil díru v pomalém vývoji vlastních technologií v oblasti elektroniky a automobilového průmyslu. Široké lány a pastviny mu poskytují dostatečnou potravinovou základnu. To vše leží liberálům v žaludku a kříží to jejich plány převzít do své moci celou planetu. Fiala a Spol se rozhodli stát v čele proti ruského tažení neovědomují si svou nepodstatnost a svým chováním pouze zatahují Českou republiku do možného sporu mezi Spojenými státy a Ruskou federací. Opět je na stole nová verze zvacího dopisu, tentokrát nás mají za šílených podmínek obsadit americké jednotky. Stáváme se tak terčem pro ruské rakety, aniž bychom to mohli Rusům vytýkat. To je prostě šílené. Navíc k nám uteklo cirka 750 tisíc Ukrajinců, z níž velkou část vláda z našich společných peněz živí. Ekonomika státu je díky tomu všemu v rozkladu a ohánět se tím, že nám EU pomůže, je nepochopením reality. Přestože mediální spodina a nenávistný plátek Fórum 24 vyzývá k likvidaci památníků s rudoarmějci, u kterého z nich by dnes měly být květiny. Miliony životů sovětů položených i za naši svobodu si zaslouží náš vděk i úctu. Každý, kdo to popírá, se stává jistým příznivcem nacizmu, což je trestné. Je s podivem, jak naše policie i justice ignorují chování politiků. Zrušení státního svátku nemá ekonomický podtext, ať se nám to snaží tvrdit. Jde jen o další pokus nechat zapomenout na význam Rusů při porážce nacizmu. O nic jiného tu nejde. Bohužel. I jsme na konci. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na čtvrteční setkání těší ovšem dali Bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.